Přátelé, já vás zdravím. Teďka jsem v Chengdu na nejmenší železniční stanici, co tu máme. Ta se jmenuje Shipu. A vyrážím na takovej velice rychlej, ale hodně speciální výlet. Takže mě držte palce. Přátelé, já vám teď vysvětlím, v čem je ten výlet takovej speciální. Že jo, teďka je sobota. A máme tady v Číně prodloužený víkend, protože jsme včera v pátek slavili něco, čemu se říká Zhongqiujie. No a tohle to je doba, kdy vlastně jako všichni lidi cestují. No. Takže já vám chci ukázat, jak to vypadá, když člověk jede na nějakou turistickou prostě atrakci uprostřed jako vlastně toho nejhoršího možného období. Na příkopech, ploužím se městem po výkopech. V tůních a v jamě, morální koň. Procházka Prahou, to je výkon. Jinak, abychom se jako pochopili, tohleto všude kolem mě, to ještě nejsou ty davy. Tohleto je zdejší takovej jako normální, běžnej sobotní provoz. Jo, takže jako nic velkýho, žádný velký tlačenice, nic. Pražákům těm je tu hej, ty nikam nezablouděj. S batohem na zádech sám, na stejnu Karla se ptám. U Želivského tam celé dna, jak se v tom country teď vyznat má. Ale tohle je dobrý, co? Nafasoval jsem protekční ředitelský místo se stolečkem. Fakt jako? 8F. Jinak mě teďka čeká takový jako půlhodinový přískok příměstským vlakem. Že jo, já jdu do městečka Dujiangyan, a to už jste v reportáži viděli, že jo, tam je ten prastarý vlastně zavlažovací systém, a ten systém těch jako odvodňovacích kanálů a tak. A je to vlastně jedno jako z těch nejvíc turistických míst tady kousek od Chengdu. No. Dneska počasí nic moc, ale ten příměstský vlak taky, to se jako courá, to pojede tak já nevím 160, 180, možná tu a tam 200. Takže to je vyloženě jako přískokem vpřed, bych to nazval, to není prostě rychlovlak. Mě hrozně baví, když se jede jako z Chengdu na západ, že tak ještě než člověk dorazí prostě k horám. Tak oni všechny ty dopravní systémy a stavby a tak jsou tady tak jako skvěle prostě jako vrostlý do té vegetace, jo? Že to vždycky prostě jenom vykukuje tu a tam prostě mezi stromama nebo bambusem a tak. Je to balzám jako na nervy, jo? Je to strašně pěkný prostě tady koukat do té zeleně. Krásný, krásný místo. No, jak jsem říkal, hele, my nejdem ani 200, jenom 196. No ale to je prostě příměstský vlak. Já nevím, v Čechách to jezdí takový ty ešusy a žabotlamy a tak. Tohle je opravdu, já nevím, ekvivalent toho, jako kdybych jel, nevím, z Brna do Adamova. Jo. Takže jsem dorazil do městečka Dujiangyan. Jo, je to tu dobrý, i když jako počasí je na houby, tak prostě tady je to kouzelný. A jinak, kdybyste věděli, kde začínají ty hory, které se tahnou vlastně, že jo, přes celý Tibet, Himaláje, takový ty různý Pakistány a tak, tak prosím pěkně, tamhle za těma barákama ty první kopce, že jo, tady jsme na rovině a ty první kopce, to jsou vlastně začátek těch obrovských valehor. Jo, takže začínají opravdu přesně tady, prostě pár set metrů od místa, kde stojím. Jinak teďka v Chengdu, já nevím, poslední 3 týdny
v podstatě každý den pršelo. Takže je dost možný, že bude jako docela hustá povodeň. Tak se když tak nalekněte, kdybyste viděli opravdu jako hodně velkou vodu tu a tam. Ale tak právě kvůli tady těm povodním, že jo, oni tady to vlastně vodní dílo v tom Dujiangyanu postavili. Jinak já to nebudu dál představovat, že jo. Kdo o tom chcete vědět víc, tak si pusťte ten speciální díl, který jsem o tom natočil. No, pro ty ostatní, že jo, tady ty věci. Kdy to bylo postavené? To 3. století před naším letopočtem. Když ještě jako o Slovanech se pomalu ani nevědělo, že někdy budou existovat. Prostě Čína už byla našláplá, stavěla obrovský vodní díla. Jinak já se sám musím přiznat, že vůbec nevím, co mě u toho vstupu do areálu čeká. Protože já vždycky říkám, že v Číně jsou dva extrémy. Že jo, buď je tam těch lidí strašně moc, a nebo tam nejsou žádný lidi. A když jsou čínský svátky, tak jako celý se to zesiluje. To znamená, že buď těch lidí je jako opravdu extrémně moc, jo, nebo tam opravdu jako extrémně nikdo není. A dopředu se fakt nedá říct, co tam bude. Jo, takže třeba já teďka jdu ulicí a tady fakt jako nikde nikdo. Jo, ale je otázka, jestli prostě tamhle za rohem bude 10 000 lidí, anebo jestli tam furt nebude nikdo. Pražákům těm je tu hej, ty nikam nezabloudej. Plzeňská a francouzská, Těšnov a Novodvorská. Petlecká, Jarov, Soudí, Žitná, Úzká a Dolní. Safra, safra. Ale tohle je hrozně divný. Tady fakt není nikdo. Jo. Tady, já nevím, ve všední den prostě je mnohem víc lidí než dneska. Nepochopit. Ale jak říkám, o tomhle tom to přesně je. Prostě člověk do poslední chvíle neví. Jo. Jako já bych byl nerad, aby poučení z tohohle videa bylo ve stylu prostě Čočík říkal, že když budeme jako cestovat do svátcích, tak to bude v pohodě, protože nikde nikdo není, ne? Naopak jako to, co si z toho máte odníst, je, že prostě o svátcích se má jako dávat bacha, protože prostě nevíte dne ani hodiny, kdy jako těch lidí bude hrozně moc. Ale já si připadám jako tak jako trochu ochuzený o zážitek. Ty bá zase. No já budu muset mluvit takhle, protože tyhle si musím zacpat noc. Zase tady někde mají smradlavý tofu. To je... Ježišišmarja. Ne, smradlavý tofu ne, to se nedá prostě. Jinak co se týče těch čínských svátků, tak s nima je to taky složitý, že jo? Protože většina z nich prostě jede podle lunárního kalendáře, takže vždycky se posouvají, takže každý rok jsou jindy. Jo, a když si to vezmeme prostě od začátku roku, tak v zimě, že jo, jsou oslavy čínského nového roku. Jo, buď, co to je, nějaký leden nebo únor. Jo. Potom následuje většinou v dubnu takzvaný Qingming Festival, což jsou v podstatě jako dušičky. No, potom se slaví 1. máj. 1. máj se vždycky slaví na 1. máje. Pokud to teda nevyjde na víkend, tak jako pak se dává den volna jindy. No. Potom, kdy to je, v červnu, je Dragon Boat Festival. Ten se zase taky posouvá. Pak dlouho, dlouho, dlouho nic. No a v září je právě Zhongqiujie, neboli Mid Autumn Festival, který máme teďka. A hned potom, a někdy je to dokonce i spojený, že jo, je vlastně jako týdenní svátek státní, kdy je oslava založení Čínské lidové republiky. Že je to 1.10. 1949 a teďka to bude, pokud se nepletu, 70 let se bude slavit za 14 dní, takže to bude docela velký, budou zase velký vojenský přehlídky a průvody a tak. Bude zajímavý, podívejte se na to v televizi. No, někdy z toho až mrazí v podstatě, co tam ta čínská armáda je schopná předvíc. No a vlastně tím to hasne, pak už jako víc svátků není a pak se zase čeká prostě až do ledna, do února. Na to, až bude v podstatě, že jo, zase čínský novej rok. Jako tu a tam se řekne, dobře, Silvestr, novej rok se slaví, nebo
prostě cizincům se dají na Vánoce volno a tak, ale vlastně jako to tady nemá žádnou tradici. A v podstatě pro všechny tady ty svátky platí to, že ty lidi se vždycky jo, prostě zvednou a někam jedou, anebo se taky nezvednou a budou doma. Jo, ale vždycky je hrozně těžký říct prostě, kdy a co provedou. Proto říkám, já jsem původně očekával, že tady nebude hnutí prostě, že tady těch lidí bude spousta. Jo, ale já mám pocit, že letos si všichni právě řekli, že tady bude spousta lidí, budeme radši doma, prostě není tu nikdo. Jo. Každopádně, jak říkám, na ty svátky, zvlášť prostě na ten Spring Festival, čínský Nový rok, dávejte bacha a v té době v podstatě jako necestujte, pokud nevíte, co děláte, tak jako v podstatě jako snažte se držet co nejdál od Číny v té době. No hele, to je drsný, prostě tady není nikdo, jo. Tady za normálních okolností jsou prostě davy lidí a není tu nikdo. Připlávo, hele. Ono je fakt povodeň, sledujte, jak rychle ta řeka to teče. To je hukot tohle. To je umí trát, tak je, tady by se dobře jezdilo. No tohle je hustý, že jo, tohle to je vstup už do toho areálu toho vodního díla. A tady v podstatě jako není nikdo. Jo. Tohle takhle prázdný jsem to tu ještě fakt jako neviděl. To je drsný. No. Hele, je potřeba vždycky improvizovat, no. Slíbil jsem vám davy a místo davu uvidíte v podstatě jako prázdno. Hele, já už ani dovnitř nepůjdu, to nemá smysl. Jo. Já jsem vám chtěl ukázat, jak se to tlačí na těch provazových mostech tam a prostě hodinu se stojí fronta a tak. A tady prostě jako nic se neděje. No. Nuda. Tak jo, hele, já si myslím, že tohle by tak jako trošičku stačilo. Vrátíme se zpátky do Chengdu. Já se zkusím podívat ještě na další takové místo, které je jako turistický magnet. Jo, třeba všichni jsou tam, třeba všichni byli líní a nikomu se nechtělo jet sem. Pojede nějaký vlak zpátky a mám ještě to asi 3/4 hodiny nebo hodinu čas, tak tady, protože tady přes ulici je mešita, tak tady jsou všude, že jo, muslimský restaurace malý. Tak už tam vzadu za mnou v kuchyňce slyším rány, už mě tam připravují nudle pořádný. Takže moje klasika, kterou znáte ze všech reportáží. Nudle, extra porce masa a smažený vajíčko k tomu. Tak, dobrou chuť, přátelé. Jinak tohle je taky nádraží, jo, železniční. Ale ono v centru tohohle městečka jako nebylo moc místa, tak ho celý vlastně zakopali pod zem. Jo, takže to vypadá jako takový trošku jako upgradeovaný metro. Ale je to prostě příměstský rychlovlak. Já jsem se rozhodl, že tomu dám ještě teda jednu šanci. Teďka už jsem zpátky v Chengdu. A teďka jdu na místo, který se jmenuje Quanzhai Xiangzi. Neboli jako široký a úzký uličky, nebo široká a úzká ulička, tak by se to dalo přeložit. A je to v podstatě jako v Chengdu, já nevím, v Praze, když jdou lidi se podívat prostě na starý město, malou stranu, tak jako v Chengdu jdou sem. Jo, je to jako napůl historický, napůl takový jako trošku fejkový.
jako místo, kde člověk zažije tu jako historickou atmosféru starého Chengdu. A uvidíme, no. Jako, nepřijde mně, že by tady bylo extra moc lidí, a tak snad to, já chci ukázat aspoň jeden nějaký daf libovej, ale to, nějak se mě to zatím nevede dneska. No to mě poser. Já jsem u vchodu. A tady taky nikdo není vůbec. Tady je prázdno dneska. To je strašný. Ach jo. Ne, hele, tohle je fakt jako nějaká chyba v Matrixu, prostě porucha. Jo, nebo si všichni řekli, že prostě na tyhle ty svátky budou doma, pak budou jezdit někam, až když bude prostě ten týdenní ten festival, nebo festival, týdenní státní svátek založení Čínské lidové republiky, které je za 14 dní, jo. Takže, jo, zase kompletně prostě prázdný místo, no. Tak jo, přátelé, já se vám musím na tomhleto místě omluvit. Já jsem doufal, že vám prostě dneska ukážu opravdu zábavu, jak se prodírám davem a jak budu říkat, je to hrozný prostě, o čínských svátcích nikam necestujte a tak. Ale prostě tady je prázdno, tady nikdo není, jo. Tohle to ani nestojí za řeč. No, poučení je jediný, že jo, čím díl jste v Číně, tím míň ty Číně rozumíte a tím víc věcí vás každý den může překvapit. Takže to by bylo všechno, já vám děkuju za pozornost a příštího videa zase na viděnou. Nikam nezabloděj. Na žáku těm je tu hej, je však tu ne.